A sunny day, didn't know I'd meet such a beautiful girl walking down the street. Hříčky, kniha, Hříčky, kde jsou fotografie Jakuba Lupíka a texty Pavla Vrby. Počkej, ty si nejsi jistá, jaký nohy jsou tvoje? Ne. Nejsem prostě. Tyhle ty byly v novinách. Tyhle ty, že jsou moje, ale jako já si fakt nejsem jistá, že jsou to právě ony. Já si myslím, že jsou to nohy Lilian. Nevím, nemůžu je tam najít nějak. Jsi spokojená se svýma nohama? Myslím si, že docela jsem. Jakože to je zrovna taková část těla, jakože na kterou si nemusím moc stěžovat. Já jsem vždycky měla takový až moc zhubený nohy od malička, protože to mám docela, máme to v rodině. A vždycky mi všichni říkali, že je to strašný, že jsem jak pavouk. Tak potom teprve, až jsem trošku dospěla, tak mi trochu ty nohy jako zesílily, takže už to vypadá přirozeněji. No moc ne. Jak to, že ne? Protože s tvrdou dřinou, jelikož jsem studovala balet a tancovala jsem a bylo to i moje povolání, tak já mám hodně svalnatý, takže úplně, že bych z ní byla nadšená, to ne. Já nějak neřeším ty nohy, jestli jsem spokojená, vždycky tam najdu nějakou chybičku. Teď zrovna ne, protože mám pár modřinek a pár odřenin od lan, protože jsem se zrovna vrátila z jachtařských závodů, ale když tam žádný modřinky nejsou, žádný šrámy, tak určitě. Teď dneska je to úplná výjimka, že mě takhle vidíte v kraťazi, já bych takhle za normálních a jiných okolností určitě nevyrazila. Jak jsi teda přišla na to nafotit tyhle fotky? Přišli jsme na to společně s Jakubem, protože on měl ten nápad a pak jsme to spojili právě s firmou Renault a jelikož jsou to boty, tak ani to jinak zrealizovat nešlo, než nafotit to na nohách. Takže takovým různým sledem událostí. No. Ty fotky jsou docela odvážné. Nebála jsi se toho? Nebo přemýšlela jsi nad tím dlouho? Ne, jelikož my jsme měli na sobě tělový prádlo, který se potom retušovalo, tak když jsme to fotili, tak jsem neměla žádný jako problém s tím nebo tak, takže ne, spíš jsem se bála, jak to potom vyleze, jestli mám jako na to, abych takhle ty nohy ukazovala, no, tak to leda. Jak se staráš o své nohy? Já myslím si, že ne nějak extrémně zvláštně nebo prostě nějak výjimečně. Úplně normálně, prostě si je holím. Co třeba fitko? Jo, tak to určitě jo, jako chodím běhat a jako právě, že jsem nikdy neměla problémy třeba s tím, že bych měla nějaký silný nohy nebo třeba celulitidus, jako tohle mi naštěstí zaťukám, se docela vyhýbám. A vždycky jsem se soustředila spíš na jiné části, které byly problematičtější. Takže těm nohou jsem nikdy nevěnovala až takovou pozornost. No, nějak zvlášť, jenom prostě si akorát, protože mám hodně suchou kůži, musím mazat nohy, jako to si myslím, že děláme úplně každý, takže tak. Nijak, jsem hrozný lempl, nijak hodně nepeču, akorát jako vlastně co jezdím na koních, tak že jako snad si myslím, že tím se zpevňuju nějakým způsobem, ale jinak nijak. Vy jste se u prohlížení těch fotek docela zasmáli, čemu to bylo? Já bych to nekomentovala, opravdu bych to nekomentovala. My jsme totiž prašený s Tereskou a my se smějeme úplně každému nesmyslu. Každopádně jediná, jak ty fotky jsou hezký, protože Jakub je, já si myslím, že je hodně umělecký fotograf. Takže ty fotky stojí opravdu za to a hlavně je to nafocený na dobrou věc a to je asi to nejdůležitější.